Čaues, ahoj, čest a sláva všem fanouškům mých videí. Vítám vás u dalšího z nich. Na začátek se zase chci omluvit, protože to video točím v ten samý den, jako jsem natočil to předchozí, tak bohužel stále mluvím jako blbec. Protože jsem byl u zubaře a nějakým způsobem se ještě nepodařilo, aby mi splasknul otok. No nevadí, já se na vás strašně těším, těším se na to, že vám budu moct ukázat svoje zahraniční autogramy, takže pokud i vy se těšíte, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Není tomu tak dávno, co jsem natočil video, jak získat zahraniční autogram, ve kterém jsem vám podrobně ukázal návod, jak nadepsat obálku, co na ní nalepit za známku, co tam dát za fotky, aby vám s velikou pravděpodobností ten autogram přišel zpátky. To video se celkem chytlo a vás teď zajímá, jaký autogramy se podařily získat mně. Některý už jsem ukazoval vlastně ve videích o Marvelu, některý jsem tak jenom prostě mimochodem ukázal, ale dneska vám ukážu úplně všechny a ukážu vám je postupně úplně od samého začátku, aby se náhodou nestalo, že na nějaký zapomenu, OK? Nemám u nich napsaný bohužel datum, kdy mi ten autogram přišel, ale ten první, který jsem získal po e-mailu a byl od herečky Judi Dench, kterou znáte z Jamese Bonda a dalších filmů. Vždycky si k ním ty filmy takhle vlastně jako napíšu. Tak ten mi přišel odhadem, tak už třeba 3, 3,5 roku zpátky. Před půl rokem jsem se rozhodl, že Judi Dench je herečka, u který mi stojí za to jí ten dopis poslat. Protože vlastně, když napíšete e-mail a ona vám podpis pošle zdarma, nic vás to nestojí, je to jenom prostě o tom, že přeložíte na Google nějaký e-mail. Ale já jsem si řekl, že ne. Že tahle herečka si zaslouží, abych prostě ručně napsal dopis a poslal tam svoji vlastní fotku, kterou mám z filmu Vražda v Orient Expressu, což je nejnovější Hercule Poirot, Judi Dench. Další herečka se jmenuje Shirley Henderson a pro mě má obrovskou cenu proto, že jednak jsem jí sám poslal 4 fotky, tady vidíte 3, protože jednu z nich jsem věnoval. Nicméně znáte ji jako ufňukanou Uršulu, a nebo já jsem si vytisk i fotku z mého oblíbeného krimi seriálu od Agáty Christie, a to je Slečna Marplová. Shirley Henderson, krom toho, že na obálku napsala Please do not bend, jakože neohýbat, tak mi napsala taky krásný dopis o tom, že jí můj dopis a můj obdiv moc potěšil a přeje mi všechno nejlepší do dalších dní. Krom toho ještě přidala 2 své vlastní fotky, jednu civilní a jednu, co by ufňukanou Uršulu, tedy Moaning Myrtle. Další podpis byl získaný taky e-mailem. Nicméně dneska už se vám to moc nepodaří, protože herec Bob Newhart, který fotku poměrně dost velkou, jak vidíte, věnoval to my Czech friend Aleš, tak dneska už bohužel odpovídá jenom na obálky, prostě zkrátka jenom na dopisy. A e-mailově nemáte moc velkou šanci, že vám ten podpis přijde. Už jsem zmiňoval, že k mojí oblíbený krimisérii nebo sérii detektivek patří Slečna Marplová a bohužel Geraldine McEwan, která hrála tu první, tak už je bohužel po smrti. Nicméně druhá je Julia McKenzie, no a já si myslím, že ty 2 si velmi, velmi dobře konkurujou, prostě je to vynikající herečka, velmi dobře jí stvárnila a i když mi odpověď tenkrát přišla asi za 1,5 měsíce, tak ještě mi paní McKenzie přidala takovou kartičku, že se moc omlouvá za to, že měla zpoždění. Takže to je velmi, velmi velkorysý. Dřív mi bylo v podstatě celkem jedno, jestli do tohohle alba nalepím pravý podpis anebo preprint. Ze studia Fanmail mi přišla Anne Hathaway a bohužel je to opravdu jenom vytištěný podpis. U Anne Hathaway, pokud jí vyloženě nepotkáte, pokud jí vyloženě nechytíte na nějaký premiéře filmu nebo tak, tak nemáte nejmenší šanci získat pravý podpis. Proto jsem si aspoň ten preprint vylepil. Za to tenhle podpis by měl být pravý. Zkrátka, Colin Firth mi podepsal 3 fotky, z nich jsem opět jednu věnoval, respektive vyměnil, a vyměnil jsem ji za Vinnetoua, což je velmi, velmi vzácný podpis a za chvilku ho v mý sbírce uvidíte. Nicméně Colin Firth mi ty fotky i věnoval, tady bohužel podpis není až tak vidět, ale na druhou stranu, kdybych chtěl, tak tu fotku vezmu a pošlu i Geoffreymu Rushovi, kterýho z Královy řeči mám taky velmi rád.
No a Geoffrey Rush je v mý sbírce o pár stránek dál taky. Ale teď následuje Amanda Seyfried. Herečka, kterou znáte třeba z Mamma Mia nebo co by Červenou karkulku. Amandu Seyfried mám hrozně moc rád a tam je podepsala taky 4 fotky, 4. bohužel zase nemám, ale řekl bych, že vůbec mít 3 podpisy od takovýhle herečky je víc než vele úspěšný. Až z Hongkongu, kam si momentálně teď nelajsnu posílat jakýkoliv dopis, aby mi náhodou nepřišel s koronavirem, tak tenkrát přišel Jackie Chan. Bohužel jedna fotka byla rozmazaná, ale ta druhá je moc hezky podepsaná a jsem moc rád, že Jackieho Chana ve svý sbírce mám. No a na vedlejší stránce vidíte dopis od J.K. Rowlingový, neboli autorky Harryho Pottera. Podpis teda není pravý, věřím tomu, že ani ten dopis bohužel, ale nedá se nic dělat. J.K. Rowlingovou prostě zkrátka taky není úplně jednoduchý získat. Tady je pirát, kterýho jsem zmiňoval, Geoffrey Rush, neboli Hector Barbossa. Taky na obálku napsal Please do not bend, foto. Ještě to zdůvodnil, jo, vynikající. Já jsem mu teda posílal 3 fotky, nicméně on mi podepsal jenom 2 a ta třetí byla civilní. A tak já jsem vlastně hrozně rád, že podepsal hlavně ty fotky, kde je jako Hector Barbossa. Tady dokonce napsal Ahoj Alu, takže to je taková jeho specialita, že každému, komu vlastně posílá podpis, tak udělá takovouhle bublinku a napíše mu v jeho jazyce prostě ahoj nebo hello a takhle. Takže to je Geoffrey Rush. Já jsem z Kutný hory. Koudelníků sen. A tady v Kutný hoře se natáčel film Návštěvníci 3. A hlavním hrdinou návštěvníků je Jean Reno. Bohužel se mi nepodařilo, ačkoliv jsem se snažil úplně sebe víc, nepodařilo se mi Jeana Rena tady potkat, ale hned jsem mu poslal dopis a v něm jsem mu napsal, že tady v Kutný hoře bydlím a on tady natáčel. No a díky tomu mi všechny 3 fotky věnoval. Třetí tady opět nemám, ale to nevadí. Pro mě jsou tyhle ty 2 vůbec jedna z nejcennějších věcí v celém tomhletom albu. Protože Jean Reno je opravdu dokonalý herec, nejenom z Návštěvníků, ale taky z filmu Drž hubu, Růžový panter a tak dále a tak dále. Jean Reno je prostě srdcovka. Další podpis, kterýho si velmi vážím, je herečka Zoe Wanamaker. Sice v Harry Potterovi, ze kterého tady vidíte právě fotku Madame Hooch'ový, nehrála až tak výraznou roli, ale co by herečka, je naprosto geniální a úžasná. Hrála například v mý oblíbený slečně Marplový nebo v Hercule Poirotovi. Prostě Zoe Wanamaker je opravdu topová a hlavně všechny fotky, každou fotku, kterou jí pošlete, tak ona vám věnuje. Tyhle ty 2, respektive 3 podpisy jsem sehnal na eBay. Jediná nevýhoda, kterou to má, je, že jsou to reprinty. Což znamená, že jsou to originálně podepsané fotky, ale skopírovaný a prodaný za pár korun. Vidíte tady třeba Severuse Snape'a Alana Rickmana a nebo Ollivandera Johna Hurta. Oba dva jsou dneska už po smrti a proto jsem rád, že mám aspoň vlastně takhle na fotkách. U Harryho Pottera chvilku ještě zůstaneme. Tady máme ošetřovatelku Madame Pomfreyovou, co by herečku Gemma Jones. Další, bohužel preprint, je herečka Eliza Milano. Dřív jsem měl hrozně rád seriál Čarodějky a ona tam stvárnila jednu z titulních rolí. Jak můžete ještě vidět, tak já si u těch podpisů někdy, pokud to nejsou mý vlastní známky, tak si tam nechávám ty známky, které mi z toho zahraničí přijdou. A tady ta je třeba zrovna hrozně moc hezká. Ona i ta fotka je moc hezká a ještě velká, takže velká výhoda. Doufám, že tohle video nebude moc dlouhý, protože přeci jenom nám ještě pár podpisů zbývá. Tak to zrychlíme. Herečka Alison Hannigan, kterou znáte třeba z filmu Prci, prci, prcičky, který teď běží v televizi a který jsou naprosto super. Já jsem ale v té době, kdy jsem získal tenhle preprint, tak jsem ji měl hrozně rád v seriálu Buffy, Přemožitelka upírů. Tyhle 2 jsou velmi vzácný, protože jsou od Marvelu a v dnešní době už není úplně jednoduchý je získat. Kdo je 100% pravej, tak je Sir Patrick Stewart, neboli profesor Charles Xavier. A 3 fotky jsem poslal Glenn Close, bohužel se ale stalo to, co se dneska už děje v podstatě běžně, že vám 3 fotky zabaví a místo toho vám pošlou jednu předepsanou. Měl by to být pravý podpis.
Já tomu věřím. Čemu ale věřím stoprocentně, protože tahle ta herečka a sex symbol 80. 60. 50. let. 50. a 60. tak je Brigitte Bardot. No a ta mi podepsala a věnovala 3 fotky. Jednu Viva Aleš, druhou Tu Aleš, no a tady Tu Aleš Love. Jo, takže moc hezký. Posílal jsem jí to na domácí adresu, kterou najdete vlastně na fanmailu úplně běžně. Filch, David Bradley. V Karlových Varech, kde jsem tenkrát ještě nebyl, a bohužel to byl první rok, kdy jsem tam se tam rozhodl posílat dopisy o autogramy, kdybych to býval udělal dřív, možná mám i Hokaje, možná i Umu Thurman, možná i Willema Defoe, OK. Ale mám aspoň Cedrica Diggoryho. Robert Pattinson, který momentálně je asi nejdiskutovanější v tom smyslu, že bude hrát novýho Batmana. No a já novýho Batmana mám podepsanýho. A vedle něj režisér Terry Gilliam. Když už jsme u Batmana, tak určitě znáte taky dvě tváře. Herec Aaron Eckhart. No a tady je. Ha! David Suchet. Tak se správně čte tohleto jméno. Píše se Suchet a čte se Suchet. Velmi vzácný podpis je také od herce Maurice Richet, kterého znáte třeba z Četníků ze Saint-Tropez. Je to tedy francouzský herec a podepsal mi tyhle ty dvě úžasné fotky. Tady teďko zabrousíme chvilku do spisovatelů, respektive jenom na tuhle dvojstránku. Tomas Brezina, který psal takový ty dětský detektiv, a já jsem je jako malý hrozně rád čet, třeba Klub tigrů nebo Klub záhad a tak. No a vedle už je dospělácká autorka detektivek, a to je Sophie Hanach. Ta vlastně teď píše současně Hercula Poirota. Tady jsme nejenom ve světě Marvelu, ale taky ve světě Harryho Pottera, herec Toby Jones, kterýho znáte z Marvelu jako Arnie Mazzolu, z Kapitána Ameriky, no a jako Dobbyho z Harryho Pottera. Z eBaye, ale bohužel preprint, Idris Elba, neboli Heimdall. No a tady tenhle ten podpis jsem koupil, je pravej, ale bohužel koupenej, a to je Fiona Shaw. No a tyhle ty dva, které jsou pod ní, tak jsem jí poslal svým vlastním dopisem. Takže tady máme podepsanou a tady máme podepsanou. Jak jsem vám říkal, že několik těch fotek, že třeba herečky mi podepsali 4 fotky, já z nich mám jenom 3 a tak, protože jsem je vyměnil. A vyměnil jsem třeba za Marie Versini, kterou znáte z Vinnetoua, no a nebo za hudebního skladatele Jamesa Newtona Howarda. Ten složil hudbu třeba pro Pretty Woman, Peter Pan, King Kong, jo, Batman temný rytíř, všechno to tady mám vypsaný a tohle je velmi, ale velmi vzácný podpis, protože ten člověk je fakt jako umělec. Herečka Michelle Pfeiffer, ale jak můžete vidět, Studio Fanmail. Čili buď se jedná o preprint, anebo autopen. Spíš bych vsadil na autopen, že je to vlastně jakoby počítačem napsaný. Tenhle ten podpis mi přišel e-mailem, je to Kate Moss a je to modelka. Takže jsem si ho vlastně jenom tak jako vytisknul, samozřejmě logicky je to preprint. No a Christian Klavier, toho jsem získal výměnou. Ve výměně budeme pokračovat, jsme v Kobře 11, tady máte Dietricha Hartmuta. No a tady už zmíněný Vinnetou. Simir Gerchan a Ben Jäger, čili Erdogan Atalay a Tom Beck. Tady jsem vyměnil úžasného Johna Travoltu. No a tady mám, je to teda bohužel ale preprint Angeliny Jolie. Ale dneska pokud chcete získat Angelinu Jolie, tak je to to samé jako s Anne Hathaway. Prostě ji musíte jedině potkat. Tohle herce jsem nevěděl, jestli mám zařadit mezi svý český autogramy anebo zahraniční, ale vzhledem k tomu, že je to Maďar, tak prostě bude v zahraničním albu. Ale znáte ho jako Otíka z filmu Vesničko má středisko. Tímhle podpisem to ale dneska ukončíme, protože tohle video by bylo opravdu hrozně dlouhý. Čili ho uděláme na 2 části. Samuel Lee Jackson, neboli Nick Fury z Avengerů, no a taky z další hromady filmů. Bohužel tohle je teda autopen, ale já si ho vážím i tak, protože vůbec tohohle herce získat není v životě jednoduchý. V rychlosti vám takhle projedu, že tam toho ještě spousta zbývá. Takže těším se na vás příště.